Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody ze SnowRunneru na kanále Krobot. Hlásím se z Michiganu, Černé řeky a máme tady třetí epizodu v rámci Hard modu, to znamená pevného režimu ve SnowRunneru. Pokud jste neviděli dvě předešlé epizody, tak určitě doporučí. Pokud nevíte, co je to Hard mod, tak se jedná o druh hry, které vlastně je pár pravidel trošku omezených, to znamená, musíte si kupovat pohonné hmoty, musíte platit za opravu auta, veškeré nakládky, automatické nakládky jsou spodplatněné, no a dál a dál a dál, plno dalších věcí. Pokud se třeba automaticky chcete teleportovat do garáže, tak za to zase zaplatíte peníze. Takže to je hard mod. Pojďme se podívat. My jsme tady na Černé řece a děláme průzkum. V minulé epizodě jsme vlastně dodělali s Playstarem a GMCčkem tady ten most, takže máme vlastně takhle zpřístupněnou cestu, ale docela dobrý, jo. Nějak jsme to tady prokosili a já jsem momentálně tady s Chevroletem. Přijmeme si tady tento úkol, zajedeme si sem, protože tady získáme skauta a pak bych chtěl ještě určitě zajet minimálně pro tady toto vylepšení. Jedno, druhý, hele, uvidím, jestli je obě dvě všechny zvládnu zvednout a pokud by fakt nebylo co dělat, tak můžeme samozřejmě odkrýt ještě jednu nebo druhou vyhlídkovou věž. Pamatujeme, že jsme v hard modu, takže samozřejmě budeme muset kontrolovat stav toho paliva. No, já mám na Michiganu 10%, 10% celého Michiganu, 7 z 89 misí, 8300 platby a momentálně mám 4788 peněz, takže uvidíme. Pojďme na to, dneska opravdu chceme zajet pro toho skauta, což bude další z aut, který budeme mít. No a to je další věc třeba, která je odlišná od klasické hry, protože v hard modu... čerta starýho. A tady se z toho vodoho vyhrabu, tady jsou ty stromky. V hard modu vlastně prodáváte veškeré věci zpátky za poloviční cenu. V normální hře to je prostě za plnou, kdežto v hard modu za všecko platit dostáváte poloviční prachy. Tady se tam pěkně vykroužím a tady ještě tu poříční opravu nebo jaká to je, tak to ještě zvládnu přijmout. No a tak jaký jsou vaše pocity z toho hard modu, klidně napište, hele, je to, není to úplně tak špatný, no mně se to líbí, že si to člověk zajede od začátku, už jsem, řekněme, malinko zkušenější, takže na některé věci pohlížím trošku jinak, než když jsem to určitě hrál poprvé, takže to je na tom fajn, je to změna oproti těm hrozným terénům, jako co si budeme vykládat, opravdu Amur je už pro zkušený jezdce, kdežto tady ten Michigan, to je... Pozor, stůj. To je samozřejmě úplně začátek a úplná pohodička. Úkol, poříční oprava. Tady železná řeka. Naše říční flotila to těžce schytala a chlápek, který nám měl pomoct, nemá vybavení. Můžeš mu dovést nářadí, které potřebujeme, aby nám pomohl? Hele, můžu, je za to 1600 peněz a 180 expu, ale momentálně zase klasika, hoši, mám jinou práci. Tak. Kolik máme hodin, to je další věc, která je rozdílná oproti klasické hře, tady v hard modu, tak stejně jako v multiplayeru nemůžete měnit čas ve hře. Což je teda jedna z věcí, která mě jako chybí. No a tady jsem už jako pěkně, hele nevadí, chytneme se na pohodu. Tak zaber, no tak tady moc nezabral. No hele, tak pojďme. Pojďme si pomoct. Tak, teď už jede? Jo. Kolik máme? 63 litrů. Já doufám, že ten scout, co tam bude nahoře, bude úplně... No, začíná nám pršet, tak to není dobrý. Já doufám, že ten scout, co tam bude nahoře, tak bude úplně v pořádku. No, nebudu muset nějak opravovat nebo něco takového. Ježiš, tady ty šutry, to mě nevyhovuje, no, ale co už můžu dělat, že jo? Příroda, tyjo, úplně jak v Hunterovi. Ajajaj. Tak, pozor. Tady hodně vlevo. Hlavně to nevyklopit. Toč. Hodně vlevo. Tak. To je vončo. Milá Tončo. Tak, pomalu, opatrně. A jede dobře. Tak, pomalu. Tak. Musím si dávat bacha, ať to tady nezhodím.
Uf, no, hele, člověk se musí fakt jako soustředit. Tak, pozor, co to tady máme za anomálii? Ne, je to v pohodě. Takže tady to nevypadá tak hrozně, jak jsem si myslel, že by to mohlo být. Jenom ten začátek byl takovej, řekněme, nesnídnější. Jinak toto bych řekl, že je klasická cesta v rámci třeba Amuru, Yukonu nebo Wisconsinu, jo? To je prostě úplně nádherná silnic. Upravená. Tak, co bude tady? Jo, troubení z klaxonu je jedna z mála věcí, která tady v hard modu není spoplatněna. Pozor. Teď jsem se tam hodně rozjel. Tak, takže tady jsme u baráku a tady získáme další auto gratis, což bude tady ten Scout 800. To je taková trošku rozkákaná slepice. Tak, nové auto Scout 800. No a můžeme jet teda zpět. My si samozřejmě Scoutika zahákneme. Přitáhneme a co nás teďka čeká? Tak, no nic, jedeme dolů, vydáme se touto cestou tady a minimálně aspoň toto vylepšení chceme mít i nějaký to vylepšení, ať máme. Tady máme kamenopád, nevím, jestli jsem kamenopád, jo, mám ho aktivovaný, takže na kamenopád potom potřebujeme náhradní díly vrtné soupravy. Jo, dobrý, to se potom rozmyslím, co budu dělat za úkol, teďka teda pojeďme pro to vylepšení. To auto zadní nejede, nebo nejede? Teď má zaplej motor. Pozor. Tak. No, nevím, jestli to... Zatím pojedu takhle. Zatím povedu Chevroletem a když tak si to potom můžu přehodit za toho Scoutika. Jo. No a dívej se, ale tady na tom hard modu se naučíš jezdit bez toho, bez zranění. Chtěl jsem říct jako bez nárazu. Člověka to možná naučí jezdit malinko opatrněji, než se zvyklej. Tak, pomalu opatrně. Žádný velký srandy tady nedělejte. Tady máme pod sebou pěkně to město jak na dlaní. Kde je ta odbočka, jo? Ta je až za tím baráčkem. Jo, tak to celý sjedem. Nebudem si s tím nějakým způsobem žinírovat. Uf, tak projede to i Scoutík, jo, měl by, má celkem vysoký podvoze. Čerta. Tak, dobrý. Co to je? No, dej si mě tady... Jako, proč... Tady se mu nechce. Tak to tady budu muset sjet na dvakrát. Tak. Vypneme motor. Vyměnit auto. A má AVDčko. Má jako... Proč se mu přesto nechtělo jet? A takhle to jako normálně zvládne, ale... Tak, vyměnit auto. Nastartujeme. Připneme toho Scoutika a hele, připni ho. Tak, no, já jsem ti říkal, že ho máš připnout. Tak, a jedem. Jo, teďka si zas musíme zapnout motor u toho hnaného vozidla. A jestli se mě tady zase jako zasekneš na těch kamenech, tak mě jako fakt jako už rozpálíš. Tak, pozor na ten šutr. No, když bych tady jel sám, tak by to bylo asi jednodušší. Tak pozor, no. Dopředu narazím, zezadu mě to přižduchne. Tak jo. To jsme zvládli, docela v pohodičce. A tady už jsme u baráku, ne? Jo, za chvíli. Za chvíli už tam budem. No, já tady nechám toho Chevroleta a dál... Počkej, máš Chevrolet, vyplej motor. Vyměnit auto.
vypnout motor, vyměnit auto a dál pojedeme teda jenom s tím scoutem a míříme pro ty dva upgrady nebo ty vylepšení, teď nevím přesně, jak se to jmenuje. Měli bychom to tady obět z vrchu. No a trošku se projedeme s tím scoutem. On je takový hodně rozkákaný, jak jsem říkal, takže já jsem ho moc nepoužíval. Má docela vysoko ten podvozek, takže to bych řekl, že bude jeho výhoda, ale nějakých těch bahnitějších pasážích, ale jak on se potom rozeskáče, tak je nezastavitelný. To je zase jako potom jeho nevýhoda. Tady to vjede dolů furt, jo. Pomalu. Můžeme se klidně podívat, jak to vypadá zevnitř. Vypadá špatně, tady to polstrování úplně bezvadný. Tak, ale jako furt se mě to líp řídí tady zvenku. Tak. Jo, vidíš, tady je to vidět, jak on si skáče. Co tady přes toto. Jo. No, nakonec to dám. Tak, tady, myslím si, že tady jedem doprava, ano. A tady jedem doprava nahoru pro to vylepšení. Tak, jeď, kámo, teď se ukáž. No, nejlepší je, když ty začneš řadit jako prostřed kopce. To je řidičský. Tak, to bych neudělal snad ani já. Tak, pomalu. Hele, tady je pěkně vidět to město pod nama. Parádní výhledy, člověk. No, tak toto nebylo moc parádní. No, ty bláho. Tak, já jsem se tady kochal městem a málem jsme to vyklopili. Tak, já už myslím si, že už tam co nevidět musíme být, jo. To nebude daleko. Zatroubíme, ať vyjou, že jedem. Tak, tady to bude podle mě prudká doprava, pak prudká doleva a jsme tam. A vůbec nevím, co by to mohlo být za vylepšení. Jo, to už je ono, to už je ten barák. Co to bylo? Pozor. Tak, tady už to vidím, už je to moje. Tak, no, já už jsem se lekl, že to tady hodíme, tyjo, do bažiny. Tak, takže pojďme na... Stůj. Zobrazit seznam aut. Máme tady na Chevroleta lepší motor, jo? A na Chevroleta Apache a na Chevroleta tohoto. Tak, takže to máme jedno. A pak si jedem tady takhle dolů, tady sem a tady máme další vylepšení. Takže to nás čeká další kus cesty, no? Ale je potřeba to obět, jo? Nikdo to za nás neobjede. Kolik mám? 60 litrů, tak to je dost paliva. Můžeme se úplně na pohodu vydat tady s tím scoutíkem Internationalem. No, tak tady je před náma zajímavá pasáž. Tak vůbec nemám představu, kudy tudy. No, asi toto chceš jet, ale tady vlevo. No, tak teď jsem... Tak pomalu, hlavně to nevyklopit. Že jak to vyklopím, tak sem budu muset dojet s nějakým jiným autem, abych to odklopil zase. Tak. Tady to chceš projet. Hele, dobré. Pozor. Tak toto bylo... Toto bylo hodně ochlup teda. Tak, co je tady dál? Jo, počkej, my jedem tady doprava, takže... Jedem doprava, ne? Jo, tady takhle rovně, takže můžeme jet určitě tu dima. Já nevím, co nás čeká tady za tímto. Jo, takovej sjezd, jo. Pomalu, jo. O, dobré, já jsem se teďka bál na konci, že mě to tam bouchne do kol, nebo do toho, do průžení a... Není to tak hrozný. Kolik máme? 56 litrů. V pohodě. No a teď se zrozil, kamaráde. Já si nejsem jistý, jestli tady není někde. No někde tady bude odbočka, ale... Abych ho nepřejel. Už se nám dělá večer, nebo co? No, 3:46. Tady je ta odbočka.
Jako, jo, tady. No, tak tu bych nepřejel, to bych si všiml, samozřejmě. To bych si všiml, zas tak jako nejsou hroznej. Pomalu. No a jsem zvědavej, co tam bude teda za vylepšeníčko. Můžem si zapnout světla. Už se nám, jak jsem říkal, dělá večer. Máme 6. hodinu večerní. Kapra... Ale teď zase trošku jako brzdí. Skáč, jak jsem říkal, no, to skáče jak hrom tady ta kára. To je rozkákaný ty brďo, jak... Tak, tady budeme točit doprava. A pomaličku. A tady už to teda musí být, co by fuk. Tak, tady někde, jo, hele, takže tam u toho mlýnu, nebo co to je, no, to je prostě u té věže, jak to tady vidíme, u toho větrného mlýnu, to bude asi nějaký, tam to bude asi čerpat vodu, ne, předpokládám, že, jo, hele, tak to není zase, jo, tak to vypadalo, že to je ještě dál, ale to bylo kousek, no, tak jsem zvědav, co tady získáme. Hodilo by se něco na toho vlístára, nebo na to GMCčko, že jo, ale nejsou si úplně jistý, takže zvýšené, aha, na Chevroleta CK 1500, takže to máme všecko na toho Chevyho. Mhm, dobrý, tak to je dobrý vědět. Tady teda není už žádný vylepšení, aha. Tak my bychom mohli trošku vylepšit toho Chevroleta, to je jedna věc, a mohli bychom si odemčit i tady tuto vyhlídkovou věž, takže to znamená zajet tam s nějakým autem, to je jedna věc, a pak bych mohl zkusit i tady tohoto, a tam bych mohl zajet s tím Fleestarem, ten by tam mohl vyjet, čověče, to by bylo ono. Tak, vypneme motor. Přepneme se do toho Fleestara. 93% paliva tam máme, no tak to je úplně nádherný. Otázka je, jestli tam pojedeme i s přívěsem nebo bez přívěsu. Tak asi aj s přívěsem, já nevím, jestli tam bude kde se otočit. Ještě trošku to tady jako zrekognoskuju. Semka musím dojet a hele, kdo se bojí, nesmí na Michigan. Nechce se mu, ale musí. Šups. Proč se mu nechce? Tam se za něco zahákl nebo co? Jo, dobrý. No, nechce se mu. Úplně si nejsou jistý, že to byl dobrý nápad táhnout se s tím přívěsem sem nahoru. Můžu to teda ještě udělat samozřejmě tak, že bych ho mohl odpojit. Ale houby, já to tam s ním vyjedu. Já jsem zvědavej, tyjo. Chápu, že průzkum se nedělá jako s autama s vlekem, ale... Zase se mě tam ten vlek nechtěl nechávat, no ale možná... Uvidíme. Já mám paliva dost, hele, to tady můžu jet, tyjo, 3 dny. Je pravda, že za chvilku se nebudu mět čeho chytnout. Ale furt jsou tady nějaký stromky. Ajajaj. Jede. Tak, počkej. Jedem. Tak, musíme využívat ten naviják, když už ho máme, na co bychom ho měli, kdybychom ho nevyužívali. Ježiš, bacha. A já si myslím, že jsme kousek od té vyhlídkovky, no ano, přesně tak. Mám rekt, no.
Pojďme si rožnout světla. Ono jako, hele, ono s Pacifikem, to umí tady jako získat každý tu rozhlednu, ale získej to s Flistárem a s přívěsem. To už je trošku jiná, jiný kafe. No já jsem zvědavý, co se nám tady ukáže, co se nám tady objeví. To samozřejmě nejsou žádný body, že jo? Z toho nemáme žádný peníze. Já bych potřeboval totiž i nějaký peníze vydělávat. Jinak vlastně je sice fajn, že získám ty informace o té mapě, o těch vylepšeních, ale tak, pojďme se na to podívat. Dvě nějaký zakázky, nějaký zátaras, tady král hory, to je ten. To je, myslel jsem si, že je to závod. Ale, a tady je zátaras. Hele, tak na ten zátaras bych se chtěl teda ještě podívat, co to znamená, a až budu u zátarasu, tak vezmu i tady tu vyhlídkovou věž. Ano, to je přesně ono. Já jsem na cestě zpátky s Internationalem, se Scoutem, a chtěl bych si teda asi tady ještě odevřít jednu vyhlídkovou věž, bude to první odbočka vpravo. A já teda doufám, pozor, neskákej mi, nice, tak teď jsem se malinko zarazil. Já doufám, že to půjde, hele, ta věž je docud vidět, nádherně. Takže pojďme, dávám ti Scouty šanci se teďka jako ukázat. Tady to bude hodně bahnitý, hodně, hodně. Já jedu tady po pravé straně, vidím, že tam jsou nějaký stromky. Tak pojď. Toto bude, no hele, já to jdu s ním zkusit, jo. Paliva máme dost. Hodíme si tam toto. Tak. Bude tam chytnout, toto bude takhle, jasně. Tady už jak se podle mě dostane nahoru, tak zase. No, tak tady je to hodně jako, hodně neprůjezdný. Tak toto mě trošku překvapilo. To jsem nečekal. Ale jedem. Tak to je dobré, to je dobrý znamení, že jedem. A tady schválně po tady té pravé straně, protože tady jsou ty stromy za... Hele, co to... Jo, já si myslím, že tam kouká nějaký vlk. To jsou kvítka. Jo, tak toto už bychom měli dát, teďka už mu věřím. Jo. Tady se trošku... Hele, vůbec nebudem na nic čekat a jdem hnedka do toho navijáku, jo, tady. Každý litr nafty nebo benzínu se prostě počítá. Tak, už to zase jede. Tady už bychom se mohli normálně dostat jako bez navijáku až k té věži, že jo? Určitě. Objedeme zprava jenom ten smrček nebo co to je. A jsme tam. Jo, a tady to je. Tady to vypadá hodně, hodně bezpečně. Tady se otočíme a ještě se i dokážeme vrátit zpátky. Tak, hele, takže máme utopený offroad, utopený nákladák. Pojďme tady zase udělat průzkum. No tak toto je nádherný pohled, čověče. Toto je nádherný pohled. Tak, takže co tady máme? Utopený nákladák, utopený offroad. Toto si pamatuju. Vylepšení žádný, to je škoda. Já bych se teda chtěl vrátit asi zpátky tou cestou a potom tady do garáže. I když do garáže já nepotřebuju, možná ne, čověče, kecám. Já se vrátím tady na tu hlavní silnici a takhle pojedu tudma, vezmu jedno vylepšení a podívám se na to, co je potřeba k tomu zátarasu a ještě můžu odemčit i tady tuto vyhlídkovou věž. Jasan. Tak pojďme na to. Ty jsi tam zapadl, jo? Jo. Tak toto je dobrý vědět. Tak pojďme. Tak a máme směr. Máme cíl, odvahu, máme diváky, takže můžeme jet.
No, tady to teďka tentokrát vezmeme z té levé strany toho stromku, ať to není furt stejný ta jízda. Jo, a zase asi tady se budeme muset na konci trošku povytáhnout. A jinak by to neměl být problém. No, na benzín se natankujeme, nebo dotankujeme a čekají nás teda ještě minimálně jedna vyhlídková věž, jeden nějaký upgrade. No a potom asi už to bude stačit, že jo, nebudu to chtít nějak natahovat a s bohem hard mode, tak. My jsme u benzinky, takže dotankujeme, tady stojí GMCčko pěkně, hele, dotankujeme z toho přívěsu, samozřejmě. Tak, hops, takže dotankovat. A co nás teda čeká, cesta tady. Semko, jak my se semka dostaneme? No jak my se tam dostaneme, no tak tady spodem, jako jo, jedině spodem, pak tady a tady v oblídném záteraz z druhé strany, uvidím, hele, vezmu to vylepšení, to by mě zajímalo, co to je, když, hele, asi jo, když už jsou tady, tak to vezmu, ale ono mě to zatím jako úplně k ničemu, to vylepšení páč, to, já to stejně nemám za co kupovat. Takže bych potřeboval i plnit nějaký ty úkoly, abych už získával prachy. Možná jo, možná se pojedu podívat spíš na to, co je potřeba k opravě toho mostu. Udělám ještě ty dvě vyhlídkové věže, vylepšení to tam ještě... No zase, kdyby to bylo nějaký dobrý vylepšení, jo. Ale pojedu se tam podívat. Paliva mám dost. Hele, pojedu se tam podívat, máte rech. Jo, dívej se, to tak. Sekačka na stromy, jak vyšitá. Tak, kudy tudy. Tady takhle za tím lesem doprava. Pomaličku, pomaličku. Tam u toho rybníčku to je. Ne, někde. Jo, po pravé, už to vidím odsud. Odsud už to vidím. Takže jenom se tam prosmíknout. Tady teďka narazím. Tak, musím víc doprava. Teďka doleva. Teď doprava. A hodně doprava. Tyjo, tak to jsem nedal. Uf, to jsem nevybral. No uvidíme, co to bude. Tak, pomalu. Tak, máme to. SnowRunner převodovka. A je to na Chevrolet. A jediný aut, co máme, tak je Chevrolet. Hele, já toho Chevroleta už bych mohl tak vymazlit, tyjo. Že to by bylo jako. Tak, kudy tudy. No ne, musím se vrátit tak, jak jsem přijel. Páč to tady nikde jinde cesta nevede. A teďka jedeme podívat se na to, co je potřeba pro tu zakázku, ten zával. A obhlídnout ještě minimálně tu jednu vyhlídkovou věž, že jo. Vyhlídková věž bude tady tato a zátaras. Tak, to bude tady tento a bude mít kus teda mapy už zase obhlídlej. Utopený náklad, jak si pamatuju, to byl hrozný úkol. Tam mezi stromky to ono chce, abych sem ještě navštívil tady toto, to si nechám někdy na příště. A budeme mít dost velkou část té mapy odkrytou a už to bude chtít jenom plnit ty úkoly. Tak, tady se takhle propletu, jak vlna mezi jehlicema. Takhle. No, ta klasika. Ježišmanko, to je klasika, to není, ale prostě drží mě tady nějaký větvičky, které mě nedovolí projet. Tak, teď už to půjde a míříme směr lepším zítřkům. Jo, tady mám dokonce koleje, kudyma jsem přijel, OK. Já si myslím, že tady je někde nějakej ten, není. Já se jenom podívám, kudy tudy jedu. No, hele, není to tady cesta, kudy bych chtěl jet. Vrátím se zpátky.
Ale tady vím, že byl nějaký ten přívěs. To mě ani nenapadlo, jak tady ta silnice člověče může být důležitá a prospěšná. Jo, to prostě na průjezd tou mapou je teda úplně bezvadná. Když se podívám, tak tady se nádherně takhle dostanu skrz, nemusím to tady takhle různě kličkovat. Když si ještě dám ten zátaras do pořádku, jo, tak to není úplně špatná silnice. Taková fakt jako hlavní štráse, taková D1 tady na Michiganu, no, kdybych to vzal. Ona i kvalitativně odpovídá. Takže pak jako tady, jak kdyby té naší D1 zvuka vypadla. Tady bacha, tady jsou zatočené šipky na cestě. Aha, zátaras, dive se, a už je to tady napadaný. Ale toto je ta vyhlídková věž, kterou my si budeme chtít jako odkryt. To bude tady má doprava, ale napřed... Stůj, tak teďka jsem ani nemluvil, tyjo. Nevím, jestli to teďka... Hele, toto byla... Tady jsem se teda dostal do problému. Her nice. Tak, teď už bych se z toho mohl dostat. Tak to bylo hodně... No jel, nejel jsem tam moc rychle. Napřed jsem si myslel, že dám slow, pak jsem myslel, že se překlopím doleva, ale nakonec jako samozřejmě zapl jsem veškeré řidičské zkušenosti a... Tak, tady to bude chtít podle mě nějaký nástroje. Pojďme se na to podívat. Přijímám. Spustit sledování. Dvoje náhradní díly, no. A kde pak máme náhradní díly? Tady bych je mohl vyzvednout. To je jediné místo, kde můžu vzít náhradní díly. Uh-huh. A mám je dovést sem. To znamená, tady by to pak chtělo dovést. Tady má takhle přes ten... Jo, to udělám a... Jo... Tady je ztracená cisterna. Nevím kde, když se podíváme na ztracenou cisternu. Když dáme spustit, jo ta je tady. Mm-hmm. No dobrý, tak. Ještě se podívám, jdou do mapy. My teda ještě pojedeme tady na tu vyhlídkovou věž. Já doufám, že se to dá dát tady jako z vrchu. Myslím si, že si pamatuju, že je dost těžko, ale zkusím to. Už se nám dělá ráno, kolik je hodin. 5 hodin, fakt že jo. Takže si to vycouveme, najedeme tam nahoru. Není to tady, že ne? Toto je jenom takový couvací místo. To je objezd někam jinam, jo. Objížďka úplně na jiný místečko. Kolik máme? 57 litrů, tak to máme ještě dost. To se stihneme ještě vrátit na nějakou benzinku. Tak, tady by to teda mělo být doleva a hnedka doleva. Ten si teďka poskočil. No a jsem zvědav, jestli já to nemám jet už teda tady. Jestli já už bych to neměl jet tudy. Pomalu. Tak toto bylo hodně teda ostrý. Tak jsem zvědav, tady jsem trošku v nesnázích. Tak. Takhle. Jo. Tak, tady to musíme dát takhle. Jo, to půjde. Tak zaber. Tak toto bylo teda majstrštyk, tyjo. To byl majstrštyk, už teďka bych to nerad vyklopil. No nečekal jsem a je to tady, OK.
co jsme získali? Hele, nic moc, jako akorát přehled o té mapě. Tady víme, že je pila, tady, že je Chevrolet Kodiaq C70 a myslím si, že ten, když vytáhneme, tak ten bude náš. OK. No dobrý, takže dneska jsme prozkoumali velký kus mapy, neposunul jsem se s těma prachama, těch mám furt stejně, ale dost velký kus. Hele, tady je vylepšení. Dost velký kus mapy jsem získal. A ještě jedna věc teda, ještě si semka zajedem, to ještě musím udělat, protože vím, že tady je jedno důležité vylepšení a je tady ten dřevěný most. Na dřevěný most budou potřebovat asi dřevěný trámy. Já jsem dotankoval Chevroleta a jak jsem říkal, ještě jedu do té oblasti za tu pilu, protože tam je opravdu ještě jedno důležité vylepšení. Já si to pamatuju, protože já jsem ho získal jako jedno z posledních tady na Michiganu. A myslím si, že nechci kecat, tak buď to je něco na Freestara, nebo je to něco na Paystara. A já si myslím, že to je nějaký buď vyvýšený na Paystara, na Freestara, nebo něco takového. Ale uvidíme, schválně, jo. Je to tady ta cesta za tou pilou. Tak. Tady to pěkně přejedeme. Hele, ten Chevrolet tady nejede úplně špatně, jo. Pomalu na tu cedulku. Tak, pozor tady. Pomaličku. Tady jako není nic zásadního, co by jsem potřeboval. Tady mají nějaký čerpadlo nebo něco, jo, Richtig. To se tady hodí na mi... Pozor. Tak a teďka hoď to nahoru. Ber ho. No nechce se mu. Ale dá to. Ty jo. No nechce se mu. Tak, kde pak to máme? Tady to někde musí být. Tutti frutti. Vyjeďme tady nahoru. Zatím nic nevidím. Že by to bylo někde tam. Nebo ještě na druhé straně za tou vodou. Je fakt, že tady teda nic nevidím, jo. Tak to pojďme ještě sjet. Tady doleva přes tu vodu, já nevím. Jestli to dám s tím ševíkem. To tady nevypadá moc, ale pojďme to zkusit, no, hle, to, když to neskusíme, tak nebudem vědět, ale možná, jo, hle, tady ma to dá, ševí. Úplně na pohodu, začíná nám jo, tady to je, hele, tady to je, už to vidím. Tady to je, ano. Tak, pojďme na to. Získat, tak to bude zvýšený na Chevrolet, na Freestara vyvýšený ten podvozek, jo, to jsem věděl, takže... To bylo důležitý, OK, tak, takže to bychom měli všecko. Já si myslím, že to nám pro dnešní epizodu stačí. Tady to nebylo moc na vydělávání, jako udělal jsem si nějaký přehled o té mapě, vím, kde co je a samozřejmě pozbírali jsme i nějaký ty vylepšení, ale ty jsou nám momentálně na nic, pokud nebudeme mít peníze, takže v té další epizodě, pokud bude, samozřejmě, tak se musíme pustit do získávání těch peněz, páč, jinak nám ty vylepšení jsou na nic. Já vím, že je to takový občas zdlouhavý, ale prostě je to hard mod. Takže dejte určitě like, dejte odběr, budu rád, když dáte nějaký komentář. Díky vám všem za podporu, za komentáře, no a budu se těšit u další epizody. Mějte se fajn a zatím čau.